Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dámy a pánové. Dneska začíná 83. mistrovství světa v ledním hokeji pro Česko a Slovensko. Je to samozřejmě o to lepší, protože pořádatelskou zemí jsou, je Slovensko, takže to máme opravdu hodně blízko Slováci, samozřejmě ještě blíž, takže pro ně to bude určitě velký zážitek i pro nás. Věřím tomu, že i z Česka přijede spoustu fanoušků, podpořit národní tým. Jinak se bude hrát teda ve dvou městech hlavním městě slovenska v bratislavě a v košicích český národní tým ve skupině b teda bude hrát v bratislavě a slovensko ve skupině a bude hrát v košicích teda teď si teda teda představíme základní skupinu ačka tam jsou němci francouzi slováci američané dánové Finsko Kanada a Velká Británie takže opravdu z mojí favorité v této skupině, a jak si myslím, že postoupí, tak myslím si, že první skončí Amerika, druhé skončí, druhá skončí Kanada, třetí Slovensko a čtvrté skončí Finsko. Tahle ta čtveřice podle mě postoupí nakonec do vyřazovacích bojů. Co se týká skupiny B, tak tam máme Rusko, Rakousko, Lotysko, Švédsko, Itálii, Českou republiku, Norsko a Švýcarsko. Moji čtyři favorité pro, na postup, tak myslím si, že první skončí Švédové, druzí Rusové, třetí Český národní tým a čtvrté skončí Švýcarsko. Jinak co se týká teda, tohohle mistrovství světa, tak vlastně Slováci hostí mistrovství světa po dlouhých osmi letech, vlastně na v roce 2011, tam se podařilo Českému národnímu týmu získat bronzovou medaili, a vlastně byla to jedna z posledních medailí našeho národního týmu na mistrovství světa. Potom ještě o rok později jsme získali v roce 2012 bronzovou medaili. Slováci vlastně taktež v roce 2012 získali poslední medaili a to stříbrnou. Takže od té doby jak Česko, tak Slovensko medailově mlčí a já doufám, že tento rok, že tento rok to tak nějak protrhneme. Je ve hře i to, že bychom se Česko a Slovensko mohli spolu utkat už ve čtvrtfinále, ale já bych byl radší, jsme se utkali rovnou ve finále a rozdali si to o titul mistra světa, samozřejmě s úspěšným, s úspěšným koncem pro český národní tým. samozřejmě. Tak já se samozřejmě na mistrovství světa velice těším, jsem zvědavý, jak to celé dopadne. No a teďka už si můžeme rovnou ukázat moje favority na zisk medaile. Tak. tak, dámy a pánové, mám tady vlastně čtveřici týmů, které si myslím, že bude hrát, které budou hrát o medaily. Vlastně tak nějak si to ukážeme od čtvrtého místa až po vítěze. Takže na čtvrtém místě a bromborovou medaili získají Spojené státy americké. Dámy a pánové, Spojené státy americké v minulých letech opravdu Nějak brali Mistrosti světa jako druhořadý turnaj, kde přijelo většinou neskušené mužstvo, mladé mužstvo hráčí, kteří třeba hrávali v Evropě a zkrátka ty největší hvězdy se Mistrosti světa vyhýbali. Ale poslední roky, dejme tomu asi 3-4 roky, je tomu jinak. Američané vozy na Mistrosti světa hodně slušně nabité kádry. A nebude tomu jinak ani letošní rok, protože na mistrovství ta na Slovensku se, se představí takové hvězdy jako třeba Patrick Kane, třetí nejproduktivnější hráč základní části kanadsko-americké NHL, nebo jeho spoluhráč ze Chicago Alex de Brinket, mladý borec, který taktéž nazbíral za letošní sezonu snad, snad s kolem 80 bodů. Samozřejmě borci jako Ryan Suter, nebo Johnny Goodrow, který taktéž měl výbornou základní část NHL, potom samozřejmě jeho Calgary brzo vypadlo v play playoff NHL, ale samozřejmě bude to velká posila pro Američany. Zkrátka jednoduše, Američané vypadají hodně nabitě, vlastně obhajují, obhajují, loňské, loňský bronz, kdy porazili v v bitvě o bronz Kanadu, takže letos, letos, věřím tomu, že se zase dostanou mezi nejlepší čtyřku, ale myslím si, že tento rok na medaily nedosáhnou, protože jim, jim je porazí v bitvě o bronz český národní tým. Dámy a pánové, na třetím místě mám český národní tým. český národní tým. Myslím si, že tento rok bychom se konečně mohli dočkat by jsme se konečně mohli dočkat e, e, nějaké medaile a to bronzové, ten tým vypadá zatím velice dobře, velice našlapaně trošku mám obavy z pozice golmana, protože tam nemáme moc zkušené borce zatím, protože Patrik Bartoš, jak toho moc zatím v, v reprezentaci neodchytal tak samo i, i vlastně Šimon e, Hrubec, takže tahle ta dvojice, jsem, no mám trošku otazník obou dvou golmanů, i když samozřejmě obou dvou se dařilo v této sezóně Patrik Bartošák svými skvělými výkony dostal Vítkovice až do čtvrtfinále do čtvrtfinále naší nejvyšší soutěže a Šimon Hrubec ten, vytáhnul, ten vytáhl, ten třinec až k mistrovskému titulu, takže sezonu měli skvěle, skvělou oba dva borci, a vlastně třetí gólman byl kovář, ale ten, ten, už nakonec skončil v reprezentaci jako pro toto mistrovství světa a měl by ho nejspíš nahradit Pavel Francouz, který by se měl k týmu připojit, protože jeho Colorado teďka vypadlo v boji opl do Austinlu v pohár v NHL, takže tam to vypadá, že buď bude jedničkou Patrik Bartošák, nebo samozřejmě potom, jestli přijede Pavel Francouz, tak zrovna Pavel Francouz. Dneska proti Švédům by měl chytat uh, právě Patrik Bartošák, takže jsem na něho velice zvědavý, jak se mu bude dařit proti obhajici titulu. Takže český národní tým Teda kromě Golmana si myslím, že tam máme obranu, vypadá, obrana vypadá velice slušně a útok, tam jsou taky borci, kteří mají velké zkušenosti s NHL, s reprezentací. Takže myslím si, že tento rok by Český národní tým konečně mohl protrhnout to čekání na cený kov. Tak, toto je teda čtvrté a třetí místo, no a teď už se podíváme na uh, finálovou dvojici na druhém místě, takže poražený finalista bude Švédsko. Dámy a pánové, Švédové, vlastně dvojnásobní mistři světa z posledních dvou let, kdy dokázali vyhrát v letech 2017-2018, tak tento rok budou útočit na zlatý hetrik a já myslím, že se jim to nakonec nepovede. Zlatý na naposledy právě dokázalo získat Česko v letech 1999, 2000 a 2001. Od té doby se to nikomu nepovedlo, i když byli blízko Kanaďané, i když byli blízko Rusové, tak nakonec stejně, stejně ten, ten zlatý hetrik nezískali. No teďka tento rok jsou, mají k tomu šanci švédové a já myslím, že se jim to nepovede. I když Švédska se stává švédský národní tým vypadá znovu na šlapaně, je to jeden z největších favoritů na, na zisk mistrovského titulu. Vlastně, vlastně, v bráně mají švédskou legendu Henrika Lundqvista, obranu mají fantastickou v čele s Oliverem Ekmanem Larsonem Autok nemusím vůbec zmiňovat, tam jsou velké hvězdy a samozřejmě i mladí hráči, jako třeba Elias Peterson, který taktež zažil v NHL skvělou sezónu, aspoň teda co se týká individuálně, individuálně tak si musí pochvalovat svoji nováčkovskou sezónu. Ale myslím si, že to nebude stačit Švédům tento rok, protože je tu tým, který je nakonec ve finále, aspoň podle mě porazí a to budou. Rusové, dámy a pánové, rusové, to je opravdu mašina, která zatím vypadá neuvěřitelně na paně a deste se staví strach, protože je tam nejproduktivnější hráč celé základní části NHL Nikita Kučerov, je tam nejlepší střelec základní části NHL Aleksandr Ovečkin a samozřejmě nesmím, nesmím zapomenout no, třeba na jeho spoluhráče Kuzněcova nebo v bráně je připravený Vasilevsky. takže... Ruská sestava vypadá opravdu bez jakékoliv chybičky. Jediný problém podle mě může být to, že Rusové nebudou hrát jako tým. Pokud Rusové nebudou hrát jako tým, tak si myslím, že můžou dopadnout hodně špatně, ale tam, Rusko tam má opravdu no, velké množství zkušených borců, kteří si myslím, že už dávno nehrají pro to, aby se ukazovali nebo aby se prostě. Potřebovali předvést, ale hrajou pro tým a já věřím, že tento rok se jim to podaří a ukončí vlastně taktež další čekání na zlatou, zla, zlatou medaili z mistrovství světa. Vlastně naposledy získali rusové zlato v roce 2014. Od té doby se tedy mistři světa nestali, nepočítáme měli samozřejmě olympiádu v Pyeongchangu, kde získali zlaté medaile, ale na mistrovství světa od roku 2014 zlatou medaili Rusové nezískali a já věřím tomu, že tento rok se jim to povede, protože ta základní sestava vypadá opravdu na našlapaně. Je to vlastně jeden z našich soupeřů v základní skupině, hrajeme s nima třetí zápas, takže na to jsem tak tež velice zvědavý, jak si se s Rusama poradíme. No a tohle je asi všechno, dámy a pánové. Toto je teda moje, eh, moje, moje čtyři největší favoriti pro nazisk eh, medaile, no a ještě samozřejmě, co bych dodal, já myslím, že už asi nic dáme a pánové, že bychom mohli tohleto video ukončit. Ještě teda, co se týká té série u mě na YouTube kanále, tak budeme to hrát na PS4. Z toho mám trošku obavy, protože nejsem moc PS4 hráč a, a ty moje výkony na PSku stojí za víte co, takže jsem na to sám zvědavý, jak to bude vypadat, doufám, že to bude ke koukání a že si to tak nějak společně užijeme, ať už tady u mě na kanále, anebo samozřejmě potom si užijeme místnosti světa, doufejme, že Česko i Slovensko, že se jim bude dařit a že dojdou co nejdál a že konečně bychom se mohli dočkat nějaké té medaile a že zase bude, zase bude samozřejmě velká radost. Tak jo dámy a pánové, já myslím, že by to mohlo být všechno z tohle videa, já vám děkuji za shlédnutí, za případné lajky a komentáře či odběr. Mějte se fajn, no a samozřejmě fanděte, přeji vám, abyste si mistrovství se ta užili. Mějte se a zatím. čau.